Obouváme se do módních foupá a přezouváme na nejnovější trendy. Právě posloucháte podcast o světě módy a o tom, co je zrovna in, co nekonečně out a co nebo kdo teprve čeká na svých 15 minut slávy za dveřmi zkušební kabinky. Račte dál a nezouvejte se. Ahoj, vítejte u dalšího dílu podcastu Ponožky v sandálech. Já jsem Vindy Krejčí a dnes ve studiu vítám krásnou ženu a vítězku světové soutěže Top Model of the World a účastnici reality show Love Island 2 Natálii Kočendovou. Ahoj Naty. Ahoj, moc krát děkuji za pozvání. Já děkuji, že jsi našla čas ve svém hodně přeplněném diáři. Ty máš aktuálně 2 týdny od příletu, je to tak? Přesně tak, 2 týdny. Takže jak vypadá tvůj denní harmonogram? Je to blázinec. Popravdě máme minimálně 3 akce denně, takže nestíháme. Jsem ráda, když si dám aspoň 1 jídlo denně, nestíháme. A dneska už jsi to stihla? Dneska jsem měla snídani při natáčení. Gratuluju, počkejte, kolik je hodin? 3 nebo tak? Ježiš, tak to doufám, že se brzo najíš. Já pro tebe bohužel nemám nic k jídlu, ale mám pro tebe aspoň malý dáreček od našeho podcastu Ponožky v sandálech. Je velmi tematicky celoročně využitelný, takže kdykoliv si ho můžeš oblect. Můžu se podívat. Jo, určitě. Určitě. Vánoce. Časné Vánoce. Časné, ano. Je to velmi praktické, aby si mohla vzpomínat, že ponožky v sandálech celoročně, no. Ponožek není nikdy dost. Já si taky myslím, nemáš vůbec zač. Natálko, my už se známe, ježišmarjo, strašnou spoustu let vlastně, ještě když jsi spolupracovala s agenturou Fashionable, vlastně s Luďkem Šmehlíkem a tak, to jsme se potkávali na foceních. A tvůj život se ale v posledních 2,5 letech tak nějak to rapidně změnil, bych řekla. Stalo se kolem tebe spoustu událostí, ať už pracovních úspěchů nebo i partnerů třeba. Co z těch událostí tě nejvíce posunulo a posílilo? Nejvíce mě posunula, asi začnu úplně od začátku. Mm-hmm. Myslím si, že to byl postup do Miss Czech Republic. Mm-hmm. Poté vítězství Miss Czech Republic. A potom jsem zažila takovou životní událost, která není úplně veselá. A ta si myslím, že mě posunula úplně nejvíc. A potom asi světová soutěž a Love Island. To jsou poměrně výrazné milníky na to, že je to vlastně strašně krátký časový úsek. Mm-hmm. A ty jsi říkala, že vlastně to vítězství třeba je možné, že tě změnilo nějakým způsobem, nebo jakým způsobem tě vlastně mohlo změnit? Já si myslím, že to vítězství úplně ne, spíš celkově ten proces v MIS, protože to je taková škola do života, jak říkáme. A no, asi takhle. Vítězství mě úplně nezměnilo, spíše ten proces toho. Víš, protože spousta lidí, já si pamatuju, že teď už to asi takhle není, ale kdysi se říkalo, že když vlastně nějaká slečna šla do MIS, pak si našla hokejistu, rozešla se s ním svým přítelem a tak, tak vlastně ta veřejnost si absolutně nedokázala představit, co vlastně to obnáší, celý ten proces. Mm-hmm. A já nevím, jestli my jsme prostě zdeformované tím, že to vidíme na Instagramu a přijde mi jako, že se to změnilo, to povědomí, vlastně i díky Taťáně, která šíří to povědomí o tom, jak vlastně si ty misky z těch v uvozovkách obyčejných dívenek z různě velkých měst vyvíjí a rozvíjejí a má tam ten proces, takže ti lidé se to dokážou představit. Ale co vlastně tebe konkrétně jako nejvíc změnilo, že třeba jsi řekla, že předtím si přemýšlela jinak, teď už na to koukáš víc, já nevím, profesionálněji nebo obchodněji nebo... Já vždycky říkám, že na castingu jsem přišla celá v růžovém, s růžovým kufříčkem, prostě taková malá holka, která vlastně ani neví, co bude a co chce od života. A myslím si, že vlastně po té MIS jsem přišla na to, co bych chtěla dělat v životě a to je za mě úplně to nejdůležitější, co jsem si odnesla. A teďko už o tom máš jasnější představu? Teďka se věnuju modelingu, věnuju se opravdu tomu, co jsem celý život chtěla, takže určitě ano. Takže říkáš celý život chtěla, takže měla jsi tam už někdy jako tu myšlenku, ten zárodek toho, že chtěla by si být modelka nebo MIS? Chtěla jsem to celý život, ale bylo to pro mě takové nedosažitelné, protože je to opravdu náročné uchytit se jako modelka v Česku, takže jsem za to ráda, že se to povedlo. Jak vnímáš modeling v Česku teďkom? Teďkom. Já nejsem úplně ta high fashion modelka, já jsem prostě Miss, která se věnuje i focení a přehlídkám, ale
Přijde mi smutné, že teďka spíš převládají ty insta modelky. A to mi přijde hodně smutné, protože ty modelky, které si to opravdu vydřely, už nemají tolik práce. Jakože ti myslíš prostě nějaké obyčejné holčiny, když to řeknu obyčejné, v úzovkách obyčejné, které prostě se jako napouzujou, načešou, vyretušujou a tak, nebo jako co si pod tím máme představit? No spíš jako influencerky, že teďka už i ty velké značky chtějí spíš influencery, protože víš, že budou mít z toho dosah, takže chápu. Asi takhle. Takže vlastně, já to teda jako je fakt, že to vnímám, jo, já se tě tady ptám, aby posluchači více věděli, jak to vlastně funguje v tom našem světě, ale je fakt, že často se hledí na vlastně ty dosahy a na reklamy a aby to, když si vyberou tu slečnu, mělo ještě nějakou jako jedinou přidanou hodnotu. Ale to je docela takové paradoxní, že to říkají zrovna ty, protože tvoje dosahy jsou už dlouho dost krásné, aktuálně máš nějakých 210 tisíc sledujících, tak nějak. I v tomhle kontextu vnímáš třeba nějakou jako zodpovědnost, nebo jak vlastně vnímáš to, že seš osoba, kterou vnímá 210 tisíc sledujících, jsou tam... Je strašidelné. No, ale víš, jako, že třeba děti a maminy a prostě všichni možní různí lidé, tak řešíš to nějak? Určitě ano. Třeba po 10. hodině už nepřidávám nic ani z party a tak dále, protože nechci, aby tohle bylo na Instagramu a vlastně na sociálních sítích, protože vím, že mě sledují i mladší děti. To mě nenapadlo. Takže tohle tam vůbec nedávám a nedávám tam ani moc jako soukromí. Občas teďka s Davidem něco přidáme, ale jinak ne. Nechávám si to nejdůležitější pro sebe. To chápu. Já myslím, že v dnešní době je těžké rozlišit i co je vlastně to soukromí, že pro někoho je soukromí třeba to, že nepřidá ani toho partnera, což samozřejmě v tvém případě by nebylo úplně reálné, ani úplně v mém. Každopádně, co vnímáš jako to tvoje už soukromé, protože ty vlastně vystupuješ na veřejnosti už strašně dlouho a spoustu věcí řešíš s fanoušky a sledujícími i vlastně v kontextu toho, kdy dáváš třeba nějaké reels nebo TikToky, tam se člověk taky jako vlastně odkryje, že má nějaké své názory nebo postoje, tak co je pro tebe vlastně soukromí? Já nevím, prostě asi celkově to soužití doma, protože my s Davidem dáváme opravdu jenom krátké videa, kde se zasmějeme, pozdravíme, ale moc tam o ničem nemluvíme. Já nevím, trošičku si to chráníme. A co si třeba myslíš o tom, když některé páry ukazují jenom jako dokonalost? To si nemyslím, že je úplně fajn, protože já jsem to vysvětlovala i v Love Islandu vlastně, že je úplně normální, že v každém vztahu jsou nějaké šumy, že všichni se hádají a žádný vztah není dokonalý, takže já si myslím, že je důležité ukázat i tohle, protože ostatní si potom můžou říkat, co je vlastně špatně u mě, proč se pořád hádáme. A potom dochází k nějakým rozchodům a tak dále, takže občas je potřeba ukázat i tu realitu. Proto jsem vlastně třeba zveřejnila i tu nejtěžší část v mém životě, tu nejtěžší událost, abych podporovala ženy, které si tím taky prošly, protože i pro ně to bylo moc těžké. Já si myslím, že je velmi jednoduché mluvit o tom, že pojďme mluvit o věcech, které jsou tabu, nebo kterých se můžeme bát, ale že v té chvíli ty emoce a tak musí být úplně velké. Čeho se nejvíce bála, když jsi vlastně řešila, jestli to zveřejnit, bavit se o tom, nebo nebavit? Já jsem vlastně ani nepřemýšlela nad tím, jestli to zveřejnit, protože jsem musela, jelikož jsem tam dávala těhotenství a já jsem vlastně ležela nemocnici a chodili mi zprávy, že mi gratulují k těhotenství a to pro mě bylo opravdu těžké a kdybych dávala potom fotky a dělala, že se nic nestalo, tak by těch otázek bylo ještě mnohem víc, takže za mě bylo rozhodně jednodušší se o tom pobavit a zveřejnit to. Chápu. Ale já si myslím, že tě oceňuje velká spousta žen, které si prošly něčím podobným a ty si vlastně se rozhodla, že chceš i své podnikání propojit s nějakou neziskovou organizací, říkám to správně. Ano. Funguje to ještě to propojení, nebo jak funguje, to teď je? Funguje to. 10% z firmy posílám nadaci, která se vlastně zajímá o rodiny, které taky přišly o dítě. To je krásné. Vždycky. Tak ty vlastně splňuješ úplně tu myšlenku toho, že krásné tváře pomáhají. přesuneme se k tomu ještě tvému veřejnému dění a působení v trošku kontext toho od té otevřenosti, protože ty jsi říkala, že moc jako nezveřejňujete. A já jsem viděla právě nějaký váš rozhovor a to jsem si říkala, ty jo, OK. Jakože mi přišlo, že jste naopak jako dva lidi, co prostě chtějí být otevření a bavit se a ukazovat se a bavit se jako o těch věcech takhle nahlas.
My s Davidem, když jsme spolu, tak jsme jak dvě děti. My se pořád smějeme, děláme si ze všeho srandu, takže možná je to malinko tím, nevím teda, co jsi viděla. Myslím, že to byla rozhovor pro Evropu? Jo. Takové to, kde tebe mluví ten počítač a... Ano, ano, tak tam jsme byli hodně otevření. Jo. Ale bylo to milé, říkala jsem si, mají se rádi, jde to vidět. To jsem ráda, že je to vidět. Ale celkově já tím, že znám vlastně nějakým způsobem tu tvoji prezentaci už delší dobu, tak vždycky jsi jako miska držela takové to svoje dekorum, jakože od semce, po semce. A teďkom vlastně, nevím, jestli je to i díky Love Islandu třeba, tak vlastně jsi otevřenější více. No tak kde je ten reálný důvod nebo příčina, jak se to stalo? Máš pravdu a právě jsem i dneska říkala, že... Nejvíc, co si odnáším z Love Islandu, je to, že dokážu komunikovat úplně o všem, hned všechno vyřešit a říct všechno na rovinu. Tak tohle si myslím, že je úplně největší posun, co jsem udělala na vile. Že se dokážu bavit o emocích, pocitech, citech a i s tou polovičkou, no, je to úplně něco jiného. No ale to mi řekni, čím to je, jestli je to tím, že na vás prostě neustále míří kamery, a nebo je to tím, že třeba někdo vám říká, tak a teď se bavte o tom, co cítíte. Ne, tak tohle vůbec ne, právě že... Nemáš kam utéct a musíš ten problém vyřešit, takže spíš tím to bude. Takže jako když prostě nemáš náladu něco řešit a nejradši by si třískla dveřma, tak nemůžeš. Tak to nemůžeš udělat, prostě za tím člověkem musíš jít a vyřešit to, protože nechcete okolo sebe chodit a tvářit se na sebe škaredě, nebavit se, takže jdeš to prostě vyřešit. To chápu. Hned. A mě by zajímalo, jak probíhaly ty situace, kdy vlastně vy jste vždycky, já nevím, jak se to nazývá, ale jste vždycky jako bokem nějak a tam dáváte zpětně. Zpovědnici, myslíš, ano, být. Ano, zpovědnici. Mm-hmm. Tak jako, jaké to bylo zpětně takhle reflektovat, že předtím jsem cítila tohle, myslela jsem si tamto? Úplně v pořádku, protože my jsme vlastně žili jenom ten život na vile a nic jiného nás nezajímalo, nic jiného jsme neřešili, takže to bylo úplně v pohodě. Takže vlastně se učila za pochodu i jakým způsobem veřejně hovořit o svých pocitech, nejenom face-to-face. Bylo to náročné, protože já jsem o svých pocitech nemluvila asi s nikým, já jsem byla vždycky taková ledová královna, takže bylo to náročné, ale myslím si, že fakt po tom měsíci už to bylo pro mě jednodušší a teďka je to úplně jednoduché a dokážu se fakt bavit úplně o čemkoliv. Takže vlastně, pokud máte problém s tím vyjadřovat své pocity a emoce, běžte do Love Islandu. Měli by mít úplně nové moto, jo. Já jsem slyšela v nějakém rozhovoru, že ty jsi říkala, že vlastně Davida učíš nějakým způsobem mluvit nebo prezentovat se, jak se prezentovat a tak. Tak jaké rady jsi mu dala? Prezentovat úplně ne, ale když jsme viděli komentáře po tom, co jsme přiletěli zpátky, tak Davidovi absolutně nikdo nerozuměl. A já jsem mu i jakoby počas pobytu na vile říkala, Davide, artikuluj. Protože prostě lidi mu nerozumí. Já, jelikož jsem taky z Moravy, tak jsem mu rozuměla, ale ostatní ne. A oni vůbec nevěděli, o čem mluví. Tak říkám, Davide, artikuluj. Aspoň trošičku otevři tu pusu. A to je asi moje největší rada pro něho, aby artikuloval, aby mu šlo rozumět, protože to, co říká, občas dává rozum, takže... Teďka je potřeba jenom, aby otevíral pusu. A trénujete to doma třeba? Našla jsem si učitelku. I pro sebe, i pro něho, takže budeme chodit spolu. Tak to je dobrý, tyjo. Tak to, a přímo jakože se zaměřujete na artikulaci, nebo jako vystupování? Ano, ano. To je super. Jo, tak jako já jsem zrovna započala obdobný kurz, tak potom můžeme pozdílet pocity, kam se posunuli. A tak, no. Ale jestli budete mít nějaké tipy na artikulaci, klidně můžeme si to tady zkusit. Dobře. A už jste měli třeba nějakou první ještě lekci? Ještě ne. To je škoda, jsme mohli zkusit něco třeba... vyzkoušet. Jo. Ono, tím, že je to reality show, Love Island, tak samozřejmě tam vždycky jsem viděla, Gabka s Petrem sdílejí tu obrazovku toho režiséra, jak tam vidí prostě milion okýnek a teď jako na koho to přepnou a tak. Takže vlastně záleží hodně na tom střihu, že když zachytí někoho, jak se zrovna nějak tváří, tak prostě to zase samozřejmě udělá nějaký obrázek. A máš třeba pocit, že některé ty situace byly reálně jiné, než vypadají v televizi? Určitě ano. Hlavně celkově pohled na Davida byl jiný, protože on pro mě dělal tak nádherné věci. Opravdu, jako takové maličkosti, které tam nebyly vidět, když mi byla zima, donesl mi deku, když jsem cvičila, tak mi donesl pití. Že dělal opravdu hezké věci a to už ti lidi neviděli, takže ho měli za... Chápu. Takže hlavně David z toho vlastně vylezl úplně jinak, než to reálně bylo. Nemůžu říct, že úplně jinak. Určitě nic nehrál, takže byly tam i momenty, které nebyly úplně hezké, ale mrzí mě, že tam nebylo to hezké, co pro mě dělal.
Bylo to náročné, protože opravdu jsem se cítila nafoukla, ještě z toho tepla jsme byli fakt takové oteklé, takže mi to vadilo, ale potom, když jsem to viděla v televizi, tak jsem si říkala, OK, nebylo to zase tak špatné, nemusela jsem si pořád dávat ten polštář přes břicho. Ale jako styděla jsem se občas. Já to chápu, protože i jako když občas jsem doma na gauči a prostě můžeš mít jako sebe krásnější postavu a sedneš si a říkám si, kdyby tohle viděli těch x milionů lidí prostě. No. Ale plavky byly dobrý. Jo? Horší pro mě byl třeba striptease a takové aktivity, takže plavky za mě OK. Ty jsi měla kostým policistky? Ne. Taky. Taky. Bylo toho více, že jo? Policistky, jo, jo, jo. Jo, no a jak jsi to zvládla? Jako přemýšlela si nad tím, co a jak, protože já bych to nedala. Vůbec jsem už nad tím nepřemýšlela, protože nad tím nesmíš přemýšlet, protože potom začneš být nervózní a je to ještě horší. Naštěstí jsme si s těma lidma fakt takhle sedli, že jsem se nemusela stydět a prostě jsme dělali s Davidem blbosti. Takže mi to už tolik nevadilo, ale kdyby tohle bylo ze začátku, tak se asi stydím, protože jedna z prvních her byla líbací a to jsem si řekla, takže jsem všem dávala jenom nalíčko pusinky a kdyby byl na začátku takhle striptease nebo ty policajti, tak to bych asi nezvládla. Tak hlavně ty tanečky by vypadaly jinak na začátku toho Love Islandu, ale taky na konci, že jo? Dokázala bys takhle zatancovat doma, příteli? Jako asi jo, my jsme s Davidem hodně otevření. No, pozor. Já totiž jsem byla na jednom workshopu burlesky, jako žena, která dělá nádhernou show a jako umí se hodně dobře kroutit. A tam mi říká, víte co, kdyby to po mně chtěl jako, já jsem takhle před tisíci diváků, jsem tam prostě v takových těch nálepkách na bradavky a prostě s tím peřím, to je pohodě. Ale kdybych to měla dělat doma prostě před partnerem, tak jsem někde zalezla za skříní prostě. Nad tím jsem právě přemýšlela, když byla v Island a potom, jak jsem byla v Praha den a noc, tak tam jsem měla taky jako období, kdy jsem měla hrát nějakou go-go tanečnici a říkala jsem si, pro Kristovy rány, zrovna já, vážně? Naštěstí, ale pozor, naštěstí, ta moje role byla taková jako strašně cudná a milá, takže já jsem tancovala jako největší prostě katastrofální případ, tak vidím jako... A tam ty holky prostě ze strip klubu to tam rozjížděly a říkám, dobrý. Pohodě, můžu si dovolit jako vypadat takhle. Kamarádky mi říkali úplně, co to tam bylo, jako co to tam předváděla, jako ty neumíš tancovat nebo co? A říkám, jo, umím, ale ne na veřejnosti prostě. Jenom doma. Přesně tak. A to se taky stydím ještě. Ale musím potrénovat. Každopádně, ty a Hanka Detková vlastně, jste tam byly dvě jediné modelky, že jo? Říkám to správně. I Týnka je modelka. Aha, no, tak jste byly tři, dobře. A mě zajímalo, protože když třeba nastala nějaká fáze catwalku nebo takového toho, kdy třeba jste měli tu vzůd, soutěž krásný, něco takového, jestli třeba, když jako všichni vlastně věděli, že jsi vítězka světové soutěže a tak, jestli jsi cítila takový ten tlak, jakože sakra, tak teď musím být hodně dobrá. Víš, jakože oproti třeba těm slečnám, které nemají vůbec žádné zkušenosti. Vůbec, vůbec. Já jsem si to šla užít, byli jsme s holkama fakt strašně nervózní, protože my jsme si ty volné disciplíny nebo jakoby ten talent nemohli ani připravit. Takže všechno to byla improvizace. Počkej, a co jste měli za disciplíny vlastně? Já jsem viděla ten catwalk hlavně. Že měli jsme catwalk nějak... vlastně v plavkách, potom jsme měli i večerní šaty a talent. A nakonec jsme tam měli i rozhovory s porotou a nějaké představení. A to tam už nebylo. Aha, no právě. Jsme byli nejvíc nervózní a nakonec tam nebylo. No, a tak počkej, to už musíš mít natrénované. Ahoj, já jsem Natálie, jako Černá, pocházím z Karviné, je mi 22 let. 22. Co? To je takové typické misí jako castingové představování. Co bys o sobě řekla úplně nejzajímavějšího? Nejzajímavějšího. Co je na mě tak zajímavé? Asi to, že ráda pomáhám lidem a že jsem vyhrála světovou soutěž. Za to se vůbec nestydím. To bych ráda řekla. Jo, to chápu. A to se ještě dostaneme. Ty vlastně, když jsi byla na soutěží krásy, nejenom z Czech Republic, tam samozřejmě taky jsi musela jako zamáknout, ale na té světové, tak co tam pro tebe bylo nejtěžší? Protože vlastně já vím, že tam se hodně, nebo většinou se tam tancuje, takže jsi jakoby měla nějaké predispozice. Tak jak ses tam vlastně cítila a co pro tebe byla výzva? Na té světové soutěži? To celkově to byla výzva, to je úplně něco jiného, než když je člověk tady v Česku v nějaké soutěži, protože neustále musím mluvit anglicky. A já jsem tam vlastně neměla i slovenku, ani polku, takže jsem nemohla mluvit svým jazykem, opravdu pořád jenom v angličtině a ty rozhovory s porotou, z toho jsem byla hrozně nervózní. Měli jsme tam neustále nějaké natáčení, focení,
opravdu nebyl volný čas a já jsem si vždycky i přistala, abych měla dokonalý make-up, dokonalé vlasy, abych si vyžehlila všechno oblečení. Opravdu jsem stávala třeba 2 hodiny před tím programem a moje spolubydlící z Indonésie ta vstala 10 minut před a bylo jí to úplně jedno. Takže já jsem byla taková pilná, no. To jsi šikovná. Já si to taky pamatuju a právě mně přijde zvláštní, že si říkám, že až když je člověk na té světové soutěži, protože já jsem vlastně byla v Kambodži na Miss Global, tak tam si uvědomíš, jak vlastně ta příprava v tom Česku je důležitá. Víš, jakože přesně ty holky tam neměly prostě kolikrát oblečení, šly na snídaní ještě s jako nevyfoukanýma mokrýma vlasama, i když tam vlastně byly ty porotci, organizátoři. A já si říkám, to jako v České republice i díky tě, Taťáně a celkově díky tomu, díky těm lidem, kteří se o to zasazují, máme fakt dobrou úroveň, jo. Takové malé Česko. Určitě. Opravdu týden jsme připravovali outfity, minimálně 3 na každý den, takže byla to náročná příprava, ale vyplatilo se to. Jak jsi zvládala utáhnout tolik kufru? Protože já, víš co, já vždycky soucítím s těma holkama, když si představím. Podpatky, oblečení, které vypadá výborně, ale strašně buď škrtí, padá nebo něco takového, nebo máš moc peří, takže se pořádně jako ani nenapiješ a nenajíš. Do toho máš prostě 4 kufry, které jsou dvakrát těžší než ty sama. Máš je někam odtáhnout, vypadat u toho šťastně a tak. Jak jsi cítila? Nic moc. Opravdu, já jsem jela dokonale oblečená, protože já všechno vždycky musím mít dokonale. Počkej, jenom nám prozrať, jak dlouho trval ten let? 4 hodiny. Tak to je v pohodě. A kde jsem skončila? Jo, že vždycky musím vypadat dokonale, to mi teďka i vyčetli. Kdo? No, my jsme měli takovou hru na Love Islandu, kde byly vlastně hate komentáře. A měla jsem tam komentář, že vždycky musím být dokonalá. Tak jsem odpověděla, že to je, já to beru vlastně jako pozitivní vlastnost, protože já si myslím, že je fajn být vždycky dokonalá nebo snažit se být tou nejlepší verzí a posouvat se dopředu. A to jsem úplně odbočila od tématu. No, takže jsem jela v podpatcích, měla jsem korzet třpitivé kalhoty, takže mě to úplně všude škrábalo. Nebyl to příjemný outfit na let, ale zvládla jsem to i s těma kuframa. A potom už tam mě čekal bodyguard, který mě odvezl a pomáhal mi s kuframa, takže v pohodě. Já myslím, že ten pocit toho, že tam vystoupíš a čeká tě tam bodyguard, tak ještě abys tam přijela v teplákách, no, že? To by se nehodilo. Tak. Ty jsi sportovala, tím, že jsi sportovala celý život, tak já vím, že jsi nějakým způsobem, samozřejmě i kvůli práci, musela řešit vlastně svoji váhu a tak. A ty jsi největší proměnou prošla během Miss Czech Republic. Co se stalo jinak, že ta léta předtím to bylo tak jako pomalinku něco a najednou prostě bum. A já nevím, kolik kilo jsi vlastně zhubla, nebo... 20 kilo jsem zhubla. Wow. To bylo i jako svaly. No, svaly jsou těžší, takže to není úplně zas... A jo, je to velký pokrok, ale není to zas tolik vidět, třeba u některých těch 20 kilo jde vidět víc. A myslím si, že pomohla nejvíc veganská strava a kardio. Mě vždycky všichni říkali, že mám cvičit hlavně s váhama, říká to každý trenér prostě, ale já si myslím, že ne, že prostě fakt nejdůležitější je strava a hodně pohybu. No a já jsem prostě jedla vegansky, takže jsem úplně vyřadila mléčné výrobky, vajíčka, maso, všechno, hlavně teda kvůli zdraví, takže tohle mě trošičku dokopalo, že jsem věděla, že musím a chodila jsem běhat. Já jsem vůbec necvičila s váhama, vůbec. A to je to nejjednodušší pro ty, kteří neví, co cvičit. Víš, já vždycky říkám, když přijdu do toho fitka, jdu na ten pás, tak je to takové to, OK, jdu do fitka, nevím, co budu dělat za cviky. No, tak si dám pás. Jo. 20 minut přemýšlím, co budu dělat potom za cviky. Takže dobrý, běhy, dobré doporučení. Určitě, určitě. A potom normálně s vlastní váhou jsem cvičila. Hlavně břicho a zadek a myslím si, že to bohatě stačí. Odvedla si skvělou práci. Děkuju moc. Jo, to vůbec nemají za co. Mě by zajímalo, jestli vlastně ty jsi říkala kvůli zdraví, tak máš nějakou intoleranci nebo něco takového? Našli mi cestu na vaječníku. Měla jsem takový problém, že jsem nedostala menstruace, já jsem měla strach, co se děje, takže jsem běžela k doktorovi a ten mi našel fakt velkou cestu na vaječníku a vlastně mi ani neporadil, co mám dělat. Řekl mi, že počkáme, že mám přijít zase a možná půjdu na operaci, anebo možná zmizí. Takže já jsem si na internetu našla, že by mohla pomoct veganská strava, tak jsem na to najela a vylečila jsem to do 3 měsíců. Mě bych čekala, že jako první si vygoogluješ nového gynekologa. No, to až potom. A tak, a už jsi v pohodě? Už jsem v pohodě, to. Ano, dobrý. To bylo rok zpátky. Jo. A bylo to i díky tomu jídla, si myslíš? Já si myslím, že hlavně. Začnu na Protože nic jiného jsem nezměnila, jenom tu stravu.
Tak hlavně jsi zdravá už. No. Kolik času věnuješ úpravě svého zevnějšku? A mě zajímá i ta, jako ten vnitřek, ta tvoje psychika, nastavení. Já musím říct, že psychicky jsem na tom hodně dobře, že já jsem, když jsem byla v té nejtěžší fázi života, tak jsem ani nepotřebovala žádnou psycholožku. Řekla jsem si, že prostě tohle musím zvládnout sama, že mi nikdo nepomůže. Takže si myslím, že jsem dost silná osobnost na to, abych musela řešit své problémy s někým jiným, ale chápu, že někdo to tak má, že se musí pobavit s někým, kdo na to má školu a kdo tomu opravdu rozumí, ale za mě já nevím, jak se o to starám, prostě mám se ráda, naučila jsem se mít ráda, je to i tím, že se starám o to, jak vypadám, starám se o to, abych se zlepšovala a to si myslím, že je důležité mít rád sám sebe. A to je vše. A máš něco konkrétního, jsi řekla, tak jde vidět, že třeba i ta soutěž krásy, že to je prostě takové to, že nejenom, že OK, tak jsem jako nejkrásnější ze všech, ale je to takové to, odmakala jsem si to. Mm-hmm. Tak je třeba ještě v životě nějaký takový bod nebo mantinel, který ti dokázal, že jo, sakra holka, měj se ráda. Mm-hmm. Ty bláho. Nic mi teďka nenapadá, ale já si myslím, že fakt díky té mis jsem se začala mít ráda, že jsem opravdu začala makat na sobě, protože já jsem nic neměla zadarmo, já jsem opravdu, já dělám modeling od 13 let a sama jsem z tohle všechno vybudovala, neměla jsem nikoho, žádného starého chlapa, který by mi pomohl, takže, takže jsem to všechno vybudovala sama a jsem na to hrdá. Když jsi obcházela modelingové agentury nebo si řešila i nějaký progres v té spolupráci, tak ti jeden ředitel, a omlouvám se za to, řekl, že jsi tlusté prase. Jak se vnímala v té době? A co to s tebou vlastně udělalo, když ti to řekl? V té době mi bylo 18, možná 17, takže to pro mě nebylo úplně jednoduché, když ti najednou někdo řekne, že jsi tlusté prase po tom, co jsi vyhrála soutěž krásy. Protože mě to nebylo nějaké sebevědomí po tom, co jsem vyhrála. Měla jsem mít přehlídku, on mi řekl, že teda plavky nepůjdu, aby se o mě nepsalo, že jsem tlusté prase. Tak to mě hodně zaskočilo. Asi jsem si i pobrečela, protože to fakt není hezké. To chápu. To by asi ublížilo úplně každému. Takže v té době jsem si řekla, ty bláho, já se asi na to fakt vykašlu. To asi není svět, ve kterém chci být. A pak jsem na sobě zamakala, ukázala jsem všem, že na to mám a jsem ráda, že jsem toho nenechala a že jsem šla dál, že jsem to takhle chápeš mě. Chápu. A jakou máš další metu pracovní? Další a misí metu. Třeba? Já jsem hodně přemýšlela, že bych se znovu přihlásila do MIS a letěla bych na další světovou soutěž. Ale počkej, do jaké MIS by se ještě chtěla přihlásit, děvče? Do MIS Czech Republic, ale znovu. A že bych letěla na jinou světovou soutěž. Ale přihlásila jsem se do Love Islandu, já jsem hodně přemýšlela nad těma variantama a nakonec jsem se rozhodla pro tady tohle, protože MIS už jsem se zažila a chci zkusit něco nového, co mě posune úplně někam jinam, takže jsem ráda za tohle rozhodnutí, ale jelikož jsem mladá, tak mám stále šanci se přihlásit znovu, ale teď úplně nevím. Já bych se ráda věnovala moderování, ráda bych se zlepšovala v tom, už jsme se o tom bavili, artikulaci. A třeba jednou večerní zprávy. Tak jo, tak až budeš mít nějaký vlastní pořad, tak děkuji, že mě pozveš na tyhle, ty toho vážím. Stejně jako ty mě, takže rozhodně. Ty jsi vlastně, než jsi odletěla, tak jsi říkala, že si jedeš pro výhru na tu světovou soutěž. Jaké bylo to tvoje vnitřní nastavení v tom smyslu, že když něco chceš, tak si řekneš, tohle chci, proto jako zamakám, anebo se to tak nějak přirozeně vyvine tím, že prostě děláš to nejlepší? Určitě jsem se snažila dělat to nejlepší, ale já si myslím, že nastavení hlavy je úplně nejdůležitější, protože když si řekneš, ostatní holky si řekly, OK, jdu si to užít, ale já jsem řekla, ne, já jdu vyhrát. Protože jsme si i psali, říkali, že si to hrozně užívají a já jsem odpovídala, ty bláho holky, já mám, ta nálada je hrozná, já chvíli brečím, potom se směju, potom zase brečím a já už to tady jako nezvládám. Jak si to mohli užít, že já chci vyhrát a chci do toho dát úplně všechno, že já se fakt nebavím a neužívám si to. A pak jsem přišla na to, že vlastně ta tvrdá dřina mi pomohla nejvíc, protože kdybych si to užívala, tak si tam nežehlím oblečení a vyhrála jsem potom i titul za nejlepší oblečení, takže to pomohlo. Já si myslím, že tohle bylo to nejdůležitější, že já jsem si fakt pro tu výhru šla. A když to vezmeme nejenom z té vizuální stránky, že právě jako vypadala si výborně a tak třeba i po stránce toho chování, protože přece jenom samozřejmě to vystupování, to, jak se bavíš, s kým se bavíš a tak dělá strašně moc. Tak co jsi dělala třeba jinak oproti těm slečnám?
Abych byla úplně upřímná, tak ty světové soutěže, tam prostě musíš být herečka. Musíš se bavit úplně se všema, vždycky mít pozitivní náladu, vybrečet se třeba na pokoj, ale přijít a být... Give me second! Vybrečím se a přijdu zpátky. No je to tak, jako šla jsem na pokoj, na chvíli jsem se tam třeba pobrečela, šla jsem zpátky jako dáma, přišla jsem a povídala jsem se dál. Takže to si myslím, že je hodně důležité. A co pro tebe teda bylo nejtěžší, nebo co tě přimělo k tomu plakat? To je jak na horské dráze s těma emocema, tam to je, je to fakt náročné prostě. Protože když chceš vyhrát a nechceš být ani druhá, ani třetí, prostě chceš vyhrát, tak jdeš do toho naplno a já nevím prostě. Měla jsi to taky takhle, když jsi byla na světové soutěži, že jsi prostě musela vyhrát, že nemohlo to dopadnout jinak. No já nad tím právě přemýšlím zrovna, že já jakoby mám zase trošku jinou filozofii, že ty věci, jakoby dělám to nejlepší, jakoby ty kroky, a aby to prostě bylo v souznění s tím, jako jak já to cítím, aby to bylo správně. A potom se vždycky jakoby ten úspěch nějakým způsobem dostaví sám. Já vím, že to zní zvláštně dost. Ale asi nemám úplně takové s prominutím koule na to říct prostě jdu si pro výhru. Víš, jakože já nevím prostě, asi tohle úplně neumím. Ale já jsem si to právě užívala a byla jsem spíš překvapená tím, že některé slečny právě, ale to je jako jiný případ, než jsi byla ty, tak třeba tím, jak to hrozně řešili a jako hrotili, tak se tam vztekali, přesně jako hroutili se a tak, ale vlastně zároveň nebyli schopné ze sebe vydat to nejlepší. Když bylo to takové to jako, že jak to, že ona stojí vepředu a já ne, tak co jsi udělala pro to, aby si stála vepředu, děvče, třeba tak lépe trénuj, prostě ano. Snaž se víc, nebo víš, jako že vždycky to musí být podle mě souhra něčeho, jakože já nevím. Když jsme měli nácviky prostě chorea, tak když jsme měli pauzu, tak zatímco ostatní holky se šly prostě cvakat selfiečka, tak já jsem trénovala dál se jako choreo. A myslím si, že já jsem vlastně odletěla na světovku ani ne měsíc předtím, vůbec jsem tam neměla být, všechno jsem si řešila jako na poslední chvíli a neměla jsem vlastně... Takže to, ale jo, úplně to chápu, to nastavení a tak... Gratuluju, že se dostala tak, jak se dostala a umístila, takže krásná práce. Ale popravdě neustále jsem říkala, že si jdu pro výhru, ale potom, když už jsem stála na tom vyhlášení a byli jsme tam poslední tři, tak jsem si říkala, ty bláho, jako já nevím, jestli to fakt vyjde, protože bylo nás tam hrozně moc a aby vyhrálo Česko, kdy naposledy vyhrálo Česko na světové soutěži, to je až nemožné, dokážu říct. A už jsem si říkala, ty bláho, mám dva nebo tři tituly, jestli to není jenom taková úplata za to, že jako nevyhraju. Takže už jsem se tam stresovala, říkám, ty to asi nevyjde. Teďka to bude blbé, když jsem říkala, že jdu pro výhru. A nakonec to vyšlo, no ale byla jsem nervózní v tu chvíli. To chápu, to je přesně takový ten moment, jak si říkáš, oh sakra, to jsem všechno řekla. Jakože, jo, jo, ale... to už prostě musí. Jo, chápu. Jak to má třeba Carlos Vémola, ten vždycky říká, že jako doručí to, co říká, a že prostě jde pro tu výhru. A když nevyhraje, tak dostává teror teda. Dostává, no. No. Když už to řekneš, tak to prostě fakt musíš doručit. Hlavně mně to přijde, že jako jasně ovlivníš to tím, co děláš a děláš to nejlepší, ale co když to, co děláš jako nejlepší, není dost, nebo co když tam v tom hraje roli prostě nějaká politika, nebo víš, jakože každá ta světovka má svoje specifika, co hledají, a co když zrovna hledají jiný typ, než jsem já. Víš, jakože to jsou takové ty okolnosti, kvůli kterých neříkám, že jdu pro výhru, protože nikdy nevíš. Nikdy nevíš, no. My obě teda pocházíme z dost drsného, rázovitého kraje. Karvina specificky ano. Je velmi specifická, tak bych to řekla. Vnímáš třeba, že v tomhle směru jsi jako jiná, než ty slečny v Praze? Myslím si, že právě díky tomu, že jsem z Karviné, tak jsem občas dokázala mít takové ty ostré lokty, víš, že jsem se nenechala nic líbit, takže to si myslím, že je velké plus. Řekni nám nějakou situaci. Nějakou situaci. To je hrozně těžké, jako třeba to jsou nějaké maličkosti, kdo se půjde dřív fotit, kdo půjde dřív tam, kdo bude první tam, takže asi jakoby v tady těchhle věcech. To je dobrý, to by mě nenapadlo. Já jsem vždycky byla jako, nikdo? Pojď, tak já jdu, když nikdo nechce, tak já půjdu. Když vy se stydíte, to je hrozná výhoda, ale jako extrovertu, že právě to, co je pro tebe úplně jednoduché, mluvit před kamerou, mluvit s lidma, prostě pohoda úplně. A to já jsem introvert teda. Fakt? Já si myslím, že jo. Já jsem kdysi byla hodně stydlivá a myslím si, že až tancování trošičku prolomilo ledy, ale i teď jsem jako malinko introvert, že musím pro mě poznat lidi, abych se pořádně rozkecala. Já to chápu. Ale zase
Je už takové to jako prezentování do jisté míry jako tím, že to je tvojí součástí, že to má člověk jako naučené, takže to už je jako jistý způsob extrovertního chování. možná jo, ale ze začátku to bylo pro mě hodně těžké, jako i když jsme třeba zkoušeli nějaké rozhovory v MIS, nebo jsme tam měli, já nevím, vědomostní testy, rozhovory v angličtině, měli jsme tam toho opravdu spoustu a já jsem se strašně styděla. Strašně jsem se styděla a asi díky tomu teďka už dokážu normálně mluvit na kameru a být tady podcast. I toto je trénink pro tvou budoucí kariéru na ty. Jak ty vlastně řešíš módu? Protože samozřejmě na té soutěži, tak tam to chtělo 100% jako soustředění a přípravy, ale v běžném životě to máš jak? Popravdě já to oblečení úplně tolik neřeším. Já jsem nejradši teďka v teplákovce. Když nic nemusím dělat, tak jsem naprosto spokojená. Ale když někam jdu, tak máme i stylistu z MIS, který mi kdykoliv poradí, takže bože, děkuju za něho. A vlastně i Tatiana Makarenko, která to obléká nádherně. Ta moda umí být docela jako zavádějící v těch jako mnohých ohledech. Vnímáš třeba to, že se tvoje oblíkání změnilo, já nevím, před MIS, pomys a tak, protože... Rozhodně. Že jo? Já si myslím, že v MIS se opravdu naučíš být takovou tou dámou a že se fakt oblékáš elegantně. A takhle jsem se neoblékala předtím. Jak jsi oblékala předtím? To jo, já nevím, prostě tak obyčejně, jako se oblékají 18-leté holky, no. Protože já nevím, kde jsem to byla a oblékla jsem se prostě, no nevím, tak jak mi to přijde jako přirozené, prostě elegantně, ženské a tak. A byly tam... Krásné slečny, fakt jako krásné, ale vypadala jsem tak jak jinak a někdo mi říká, no jo, na Fashion Weeku. A oni, no jo, ale ty vypadáš jako Miss, ty nevypadáš jako prostě tady ten fashion člověk z Prahy. Víš, jako že vlastně jak ten styl těch misek už vnímám jako specifický, nebo jasně. Je to jako něco jiného, než prostě vzít si takové ty super oversize džíny, obrovské masivní boty prostě. Ale to se mi taky líbí, takové extravagantní oblečení se mi taky líbí. Ale ty to si to můžeš dovolit, ty se, víš, jako že jsi vysoká, uvená. Co my malí lidi potom tady ale ty. Pojďme se přesunout na naši pravidelnou rubriku, která je taková, že si musíš vzít telefon, prosím. Neboj se. Jsi toho nervózní. Ne, vůbec se neboj. A nepolezem nikam do soukromí. A poprosím tě, aby se nám ukázala svůj poslední outfit na feedu. Dobře. Tak co tam máme? Sváně, jestli jsi tam stylovala. Tam jsem nahá. Na ty? Joha. Vážně. Dobře, tak poslední oblečenou fotku? Tak to je tady. Český Slavík. Tak to moc to slyšelo. Děkuji. A třeba jak to máte s přítelem? Oblíká ženu, nebo se oblíká sám, nebo někdo ho oblíká? Oblíká se sám a já jsem takový pomocník nebo porota, která mu to odsouhlasí, anebo ne. Který módní trend ti nejvíce trhá srdce? Nejvíc mi trhá srdce. Jakože fakt si řekneš, oh ne. Dřív to byly zvonáče, ale teďka už je nosím taky. Já nevím, já se vždycky toho trendu nějak chytím, jako já nevím. Vždycky se mi to nějak začne líbit. Protože to je prý tak, že první si řekneš jako ne, to se mi nelíbí, ale když to vidíš vlastně po 20., pak už vidíš, že to nosí i tamten a vlastně by to nemuselo být až tak hrozné. No, no. Tak to, si to třeba člověk koupí, ale pak už to je třeba out. Jo. A to je blbý. No. Jaký je tvůj módní tip pro všechny? Takové poselství. Kdybys třeba svému mladšímu já, 18letému, měla říct, jak by měla přemýšlet nad sebou, nad oblíkáním, tak co bys jí řekla? Určitě něco, ať to není vulgární, protože to není sexy. Já si myslím, že nejvíc sexy je žena, která je sice trošičku odhalená, ale stačí třeba záda. Nemusí být vidět jako prsa, nemusí mít holé břicho. Za mě je prostě důležité, aby byla vždycky za dámu. Tím naprosto souzním. Natálko, já ti moc krát děkuji za rozhovor. Taky děkuji. A vy, milí posluchači, nezapomeňte sledovat nejenom Natálku a mě, ale samozřejmě taky náš podcast Ponožky v sandálech. A pokud byste nás chtěli podpořit, tak nás sdílejte. Tak si mějte krásně zase za měsíc. Ahoj! Přes milion kousků skladem. Blesku rychlá doprava. Zbrusonová aplikace pro šatník v kapse. Zud.cz. Český módní e-shop.